Dobrý den, zdraví Martin Švejda. Toto video by mělo pomoci při vypracování domácího úkolu z mikroprocesorové techniky na téma základní logické členy. Takže nejprve připomenu, že máte teda k dispozici v Teams prezentaci na logické členy. Tady máte ty nejběžnější typy vyjmenované a máte tady k nim vždycky uvedenou pravdivostní tabulku. Tak já tady začnu postupně, tady máte pravdivostní tabulku pro logický součin, takže sem tu tabulku přepíšete do toho zadání. Jde o to, abyste si ji tím přepsáním trošku lépe zapamatovali a zjistili, jak to s ní vlastně je. A potom dalším cílem je, abyste provedli ke každému tomu základnímu logickému členu simulaci v programu MicroCAP a vložili sem ty jednotlivé obrázky pro každou kombinaci vstupních proměnných. Tak předvedu, jak se toho dá dosáhnout. Program MicroCAP najdete přes vyhledávač jakýkoliv, když dáte hledat MicroCAP, tak najdete odkaz na Spectrum Software, tady dáte sekci Downloads a stáhnete si tady plnou verzi MicroCAPu 12. Program tedy slouží pro různé simulace elektronických obvodů a další věcí. Budeme ho ve výuce často používat i v dalších předmětech jako elektronika a další. Tak po instalaci toho programu, tady vidíte to uživatelské prostředí, takže vám ukážu, kde tam najdete tyhle ty logické členy. Takže dáte si tady tlačítko Component, tady si dáte Digital Primitives, protože se jedná o digitální součástku a protože teď neřešíme konkrétní nějaký model té součástky, řešíme jenom jako pro představu jako obecný, tak dáme tady to primitives. Pokud bychom chtěli vybrat konkrétní součástku, tak jich spoustu najdeme tady v téhleté knihovně Digital Library. Takže tady si vybereme položku Standard Gates, standardní hradla. A protože nás zajímá hradlo AND, tak tady vezmeme hradlo AND. A tady máte vždycky na výběr s různým počtem vstupů. Proto ten úkol nám bude stačit AND se dvěma vstupy. Takže teď se vám ta součástka vybrala a připomenu, nebo upozorním na to, že se dá ta součástka samozřejmě otáčet. Dělá se to tak, že podržím levé tlačítko myši a přitom zmáčknu pravé tlačítko. A takhle můžu natočit tu součástku tak, jak potřebuji. Tak je potřeba dát té součástce nějaký libovolný název, tak já to tady nazvu jako třeba A1 a dám tady OK, to je všechno. Můžu přibližovat pomocí kontrol a kolečkem myši můžu přibližovat, pokud chci posouvat po plátnu, tak zmáčknu pravé tlačítko a posunu ji tak, jak potřebuji. Tak a teďko, takže tohoto je značka toho obvodu AND, vidíte, že teda využívá MicroCAP většinu tohoto americkou normu značení pro ty logické členy a teďko tedy potřebuji tam nějak přivést ty nuly a jedničky, tak existuje tady taková součástka, která se jmenuje, kterou najdete v sekci Animation a je to Animation a Animated Digital Switch, takže tu součástku sem dáte sem rovnou dvě. Tak a teďko budeme provádět zapojení, takže vezmeme si tady kreslení drátu nebo vodičů a chytnu se tady za konec té součástky a připojím to na vstupy toho logického členu nebo logického hradla. A teď, aby mi to začalo něco dělat, tak potřebuju spustit analýzu. V tomto případě spustíme analýzu, která se jmenuje Dynamic DC, což je analýza, která simuluje vlastně stejnosměrné ustálené prvky v obvodu, ustálené hodnoty napětí a tak. A v tomto případě dokonce nám to teda přímo ukazuje rovnou ty logické hodnoty. Takže tady vidím, že mám teď na obou vstupech logickou jedničku. Ty přepínače se dají přepínat, takže tady v tomto místě zhruba tady poklikám a tím měním mezi nulou a jedničkou. A vidíte, že tady potom na tom vodiči se objeví nula místo ty jedničky a tak dále. Tak pokud budete klikat moc do strany, tak se vám vždycky otevře toto okno, to nechcete teďko, to samé, když budete klikat sem, takže musíte klikat jako tady do prostoru mezi ty, do prostoru toho přepínače. Takhle. Tak a teďko teda budeme chtít
vyzkoušet postupně veškeré ty kombinace, takže nejprve dám na oba vstupy hodnoty 0,0, tak jak to mám v té pravdivostní tabulce. Jo, tu jsem zapomněl vyplnit, takže ji v rychlosti vyplním. Tak víte, že ty vstupní kombinace jsou vždycky stejné, a protože to je funkce logický součin, kdy je vlastně jednička na výstup pouze tehdy, když je na obou vstupech zároveň jednička na prvním vstupu a zároveň na druhém vstupu, tak teprve tady a jenom tady bude jednička, jinak budou ty výstupy vždy v nule. Tak a teďko tady si sem vložím ty čtyři obrázky nějakým způsobem. Můžete použít například výstřižky, ve Windows 10 se to jmenuje nějak trochu jinak, ale taky tam ten nástroj najdete. Tuším, že se to jmenuje výstřižek a skica nebo tak nějak. Takže vezmu si tady ten svůj obvod. Ještě vás poprosím, abyste tam každý dali svoje jméno do toho obvodu, aby bylo vidět, že jste to skutečně vypracovali. Vy, takže tam někam zařadím ten nápis, tak tady poprosím taky žáky oboru multimédia, kteří se jistě ovládají práci s rastrovou grafikou a dokázali by to tady různě našvindlovat, tak ale tady vás poprosím o poctivost, abyste to vypracovali vy, abyste si to skutečně vyzkoušeli. Tak, teď vezmu nástroj výstřižky, vezmu nový výstřižek, klepnu, stačí dát jenom kopírovat a vložím to do toho textového editoru, ve kterým to budu zpracovávat. Tak to zmenším třeba, aby se mi jich tam vešlo víc vedle sebe, aby na to bylo aspoň trošku vidět. A teď se posunu do dalšího stavu, přepnu na 0,1, tak a vidím, že pořád na výstupu je 0, zase udělám výstřižek. A vložím to do té práce. Se to nějak zmenším, ať se mi to tam nějak rozumně poskládá. Tak a ještě tedy mi zbývá stav 1,0 a 1,1, tak se do toho pustím. 1,0. Tak zase to vložím do textového editoru. A už mi zbývá poslední stav 1,1, takže přepnu oba přepínače na logickou jedničku. Všimnu si, že jsem na výstupu dostal taky jedničku, takže zase to vystříhnu. Tak, tentokrát tady nebudeme hrát na nějakou velkou formální úpravu, jenom prostě, aby to bylo pohromadě. A zkontroluji si, že mi to souhlasí s tou pravdivostní tabulkou. Takže mám tady logický součin AND a mám tady, že když mám na vstupech dvě nuly, na výstupu mám také nulu. Když mám na vstupech 0,1, na výstupu mám stále nulu. Když mám na vstupech 1,0, na výstupu mám pořád nulu. A pouze tady v případě, kdy mám na obou vstupech jedničky, tak na výstupě bude taky jednička. Tak to souhlasí, je to v pořádku. V tomto duchu vypracujete i ostatní ty logické funkce, takže neměl by to být problém. Já vám děkuji za pozornost a loučím se.